Izraelská armáda osvobodila z pásma Gazy další 4 rukojmí. Zachráněni jsou 3 muži a 1 žena. Všechny v loňském říjnu unesli teroristé z hudebního festivalu nedaleko kibucu Reim. Izraelské speciální jednotky podnikly 2 souběžné operace proti základnám Hamásu ve městě Nuserat. Rukojmí následně převezli do nemocnice Tel HaShomer na předměstí Tel Avivu. Vojenský vrtulník přistává na předměstí Tel Avivu. Z jeho útrop vystupují lidé, které po 8 měsících zajetí čekají první kroky na izraelské půdě. O pár chvil později se setkávají s rodinami. Pro Nou Argamaniovou je to shledání obzvlášť emotivní. Její matka je v posledním stádiu rakoviny a přála si ještě před smrtí znovu vidět svou dceru. Nou ještě v nemocnici po telefonu mluvila s vedením země, včetně prezidenta Herzoga. Záběry vystrašené Nou pořízené teroristy Hamásu loni 7. října obletěly svět. Je na nich vidět i její přítel, který zůstává v zajetí v pásmu Gazy. This was a high-risk complex mission based on precise intelligence conducted in daylight in 2 separate buildings deep inside Gaza. Izraelské pozemní jednotky podporovalo dělostřelectvo a letectvo. Podle palestinských úřadů ovládaných Hamásem při útocích v hustě zastavěné centrální části pásma Gazy zemřeli více než 200 lidí, včetně žen a dětí. Premiér Netanyahu tvrdí, že operace s cílem osvobodit další rukojmí budou pokračovat. Izraelská armáda jich z pásma Gazy naživu dostala zatím 7. Více než 100 dalších Hamás propustil v rámci výměny během příměří loni v listopadu. Noa Argamaniová a 3 další rukojmí jsou na svobodě a v pořádku. Podle izraelských úřadů zůstává v pásmu Gazy ještě 116 dalších lidí unesených loni 7. října. Podle informací Jeruzaléma je 43 z nich už po smrti. Z Tel Avivu Václav Černohorský, Česká televize.